Hezký den, vítám vás u dalšího dílu Sitport magazínu Kam na školu. Mým dnešním hostem je ředitelka Střední průmyslové školy dopravní, paní Irena Nováková. Dobrý den. Dobrý den. Paní ředitelka, já vás hned na úvod poprosím, abyste mi co nejstručněji, ale co nejpřesněji popsala vaši školu. Takže my jsme škola s dlouhou tradicí, naše kořeny sahají až do roku 67. Jsme škola technická, ale máme i obory ekonomické. V současné době máme přes 1000 žáků, vzděláváme na dvou místech, a to na Lochotíně a v Plzni Křimicích. Neustále vlastně jedeme s novými trendy, a to je vidět i na učebních pomůckách. Takže jednou z učebních pomůcek je elektromobil Kiasou, který jsme zakoupili v rámci projektu. Mm-hmm. Dnes se vás budu ptát na obory. Mají studenti možnost si sednout do toho auta, vyzkoušet ho? Spíš ho používají jako učební pomůcku v dílnách praktického vyučování, ale jinak samozřejmě, pokud se třeba někam jede na nějakou soutěž, tak mají možnost se i elektromobilem svést nebo v rámci dnů otevřených dveří. Tak to je krásný. A já bych vás teď poprosila, jaké obory se u vás dají studovat? My, protože jsme obrovská škola, tak my máme i velkou škálu oborů. Jednak je rozdělujeme na Karlovarskou a Křimice, takže na Karlovarské jsou pouze obory maturitní, zakončené teda maturitním vysvědčením. Jednak se jedná o obor provoz a ekonomika dopravy a ten má několik zaměření. Jednak je to vnitrostátní a mezinárodní doprava, pak jsou to bezpilotní systémy, komplexní logistika, drážní a městská doprava a manažer podniku. O jaký obor je mezi studenty největší zájem? Tady z toho provozu a ekonomiky dopravy je to asi konkrétně ta logistika a bezpilotní systémy, ty jsme otevřeli loni. A na té Karlovarské máme ještě teda dva, jsou to dopravní prostředky, ten je spíše vlastně víc technický. A potom je to obor mechanizace a služby zaměření požární prevence a ekologie. Takže konkrétně velký zájem i o tu požární prevenci. Těch oborů je celá řada, to jsou všechny obory? Nejsou to všechny, protože to jsem vyjmenovala jenom obory, které jsou na Karlovarské, ale kromě toho máme ještě mnoho oborů v Křimicích. Maturitní obory je obor autotronik, pak je to obor nástavbový podnikání a potom jsou to obory zakončené výučním listem, a to je obor čelouník, autoelektrikář, mechanik opravář motorových vozidel, což je automechanik, pak je tam autolakírník, klempíř a čalovník, nevím, jestli jsem říkala. Těch oborů je tedy strašně moc. Ano, těch je teda celá řada. Šlo by říct, kde nejčastěji vaši absolventi najdou uplatnění v praxi potom? Jednak jsou to oddělení dopravy, je to autoopravárenství, ale vzhledem k tomu, že my máme ten obor provoz a ekonomika dopravy, tak jsou to i oddělení ekonomická. Oni tam mají hodně ekonomiky. Jo? Takže vlastně doprava, autoopravárenství, technicko-hospodářské funkce. Je to vlastně široká škála, protože vlastně my máme tolik oborů. Šlo by říct, o jaký obor je z pozice zaměstnavatelů největší hlad? Asi jsou to obory s vyučením, s tím, že jako někteří ty žáci jsou vlastně už vytipováni třeba ve druhém ročníku, kdy si je chtějí zaměstnavatelé vlastně přetáhnout k sobě, takže třeba pokud je to klempíř nebo autolakírník, tak těch se třeba u nás učí méně, takže proto je po nich takový hlad na trhu práce. Neodchází vám pak studenti, že už by v tom druháku řekli, to už si vydělám víc a nejdou rovnou do praxe? Neodchází. Takhle, jako je samozřejmě, to je na všech školách, že jako někdy odchází žáci přímo do pracovního procesu, ale většinou jako úplně někam mimo tu dopravu nebo mimo náš obor. Jak je to s přijímacím řízením? Tak přijímací řízení se bude pořád upřesňovat. Kritéria vlastně budou na stránkách školy až koncem ledna 2001 s tím, že na obory s vyučením se bude počítat pouze, nebo budou počítat výsledky ze základní školy. Předpokládáme, že to bude konec 7. ročníku, polovina 8. ročníku a polovina 9. ročníku. S tím, že u toho 7. ročníku to bude ještě legislativně upraveno a průměry z těchto ročníků. A jinak maturitní obory budou dělat jednotnou přijímací zkoušku a vypadá to, že na všech školách středních vlastně v plzeňském regionu. Kolik žáků přijímáte do prvních ročníků?
Do prvních ročníků přijímáme celkem 489 žáků, což je vlastně maximum. Je to celkem 17 tříd. Jo, je to 10 tříd v Křimicích a 7 tříd na Karlovarské. Mm-hmm. Skvělý. A jaká je adresa školy? Adresa školy je Karlovarská 99 a Průkopníku 290, což jsou právě ty Křimice. Do obou areálů se jde velice dobře dostat, takže pokud jde o tu Karlovarskou, tak je to tramvají číslo 4, mm-hmm. anebo MHD 33 a 40. Pokud jde o Křimice, takže je to jednak vlak směr na Cheb, linkové autobusy město Touškov, Plzeň, anebo Stříbro, a potom MHD 35, 56 a 41. Mm-hmm. Jak je to s kantínou? To vím, že žáky vždycky nejvíc zajímá. Máme vlastně úplně plně vybavené oba dva ty areály. Je tam v obou i bufet. Teď je tam nová firma, takže i se trošku zkulturnilo prostředí. A je vlastně otevřen po tu dobu, co je vyučování. To znamená od začátku, co začíná vlastně buď nultá hodina a kdy končí poslední hodina a výběr je tam velký. Mm-hmm. V té kantýně, kolik třeba je jídel na výběr, jak si můžou vybrat žáci? Tak já jsem spíš řekla bufet teď, jako pokud jde o jídelnu, o klasickou, tak na Karlovarské mají výběr ze tří jídel, v Křimicích ze dvou. Všechno je to vlastně možno přes internet, objednání stravy, takže tam vlastně všechno vidí. I stejným způsobem vlastně probíhá ohlašování. A vzhledem k tomu, že my vlastně máme 1850 jídel až denně, což je vlastně i tam zahrnuta snídaně, večeře pro žáky ubytované na domově mládeže. Teď jste krásně řekla, chtěla jsem se zeptat, jak je to s ubytováním pro přespolní. Máte tedy domov mládeže? Máme i domov mládeže, máme dokonce 5 domovů mládeže. My nejsme troška. No to teda ne. A na té vlastně ubytování je na domově mládeže jak na Karlovarské, tak v Křimicích, takže mohou se žáci ubytovat. Mm-hmm. Jste dopravní škola. Tam předpokládám, že hodně studentů jezdí svými dopravními prostředky. Mají třeba možnost tam někde zaparkovat? Je to pravda, že jakmile jim je 18, tak speciálně chlapci jezdí svými dopravními prostředky. Parkování je tam před školou, ale není to vlastně úplně vyhrazeno pro žáky, ale lze tam parkovat. Nemáme teda parkování pro kola, ale máme vlastně pro auta a motocykly máme. Jak je to s Wi-Fi pokrytím na škole? Tak Wi-Fi máme všude, jak na Karlovarské, tak v Křimicích, tak na domově mládeže, takže si myslím, jako, že to žáci plně využívají. A na začátku jste vlastně říkala, že jedete moderní technologie a že se snažíte mít takové pomůcky, aby to bylo aktuální. Co berete jako svoji takovou největší chloubu na té škole? Tak teď momentálně na Karlovarské se bude otvírat od ledna nová učebna pro dopravní prostředky, kdy vlastně je tam vybavení za miliony, já bych řekla, protože už předtím, než vlastně se dělala nová, tak tam bylo diagnostické zařízení Bosch, který vyšlo vlastně na 800 tisíc. A vlastně ta diagnostika se tam ještě teďka dokoupila. Bude tam vlastně zvedák v podlaze, je tam nové odsávání, bude tam nový nábytek, vlastně je tam možnost vlastně i všechno promítat. Takže si myslím, jako že pro žáky to bude takovým tahákem. Mm-hmm. A jak je to třeba se zahraničními stážemi? Můžou studenti vycestovat? My jsme nedělali vysloveně klasické stáže, ale dělali jsme vlastně, podnikali jsme cesty do zahraničí, například na týden do Anglie, byli jsme v Itálii, byli ve Francii, jezdilo se do Německa, podávali jsme žádost o Erasmus, ta nám nevyšla, takže ji jenom oprášíme, nějakým způsobem upravíme a budeme chtít jezdit i dále. Bohužel, jako teď tomu ta doba nepřeje, takže já doufám, že do budoucna to určitě bude, že se to obnoví, každopádně jako jezdit chceme. Mm. Jak je to se skříňkama, se šatnama ve škole, kde si můžou studenti odložit? My to máme tak, že vlastně skřínky žáci mají spíš výjimečně, vzhledem k tomu, že byli na chodbách, ale jako mají, protože mají kmenovou učebnu, což je vlastně určitá taky výhoda naší školy, oni se stěhují pouze na určité předměty, tak tam mají vlastně svoje šatní věšáčky, věšáky, takže tím pádem nepotřebují ty skřínky. Tak teď se zeptám na jednu už skoro z posledních otázek. Mají třeba studenti v rámci toho studia nějaké benefity?
mají mraky benefitů. Jednak je to, že právě nemusí nikam odcházet, ale mají svoji kmenovou učebnu. Pak máme odborné učebny, to, že je všechno pohromadě. Takže pohromadě vlastně mají bufet, mají jídelnu, mají domov mládeže, mají tělocvičnu, mají posilovnu. Dál mají vlastně takový Pardon, tu posilovnu můžou využívat kdykoliv volně, nebo jsou tam nějaká omezení? Jsou tam, oni tam většinou chodí v rámci tělocviku. Mm-hmm. Ale je i kroužek pro domov mládeže, mm-hmm. takže i z domova mládeže chodí do té posilovny. Mm-hmm. Do té posilovny. Děkuji, a já jsem vám přerušila řeč, vy jste ještě chtěla jmenovat další benefity. Tak určitě sem patří to, že teda mohou využívat teď nový balíček vlastně Office 365, mm-hmm. a mají tam vlastně i zdarma cloudové úložiště, takže to se teď vlastně hodně využívalo při distanční výuce. Dále vlastně pro ty technické obory jsou to třeba kufříky nářadí zdarma, jsou to svářické a jiné kurzy, které vlastně oni mohou absolvovat. Je tam řidičský průkaz, zase vlastně tam už se to trošku liší obor od oboru, takže je dobré to vlastně sledovat, jako který do toho vlastně spadá. Je to strašně moc. Předpokládám, že všechny informace jsou dostupné na vašem webu. Jsou dostupné na našem webu, co se začalo hodně využívat právě i v té distanční výuce, v tom koronaviru, jsou facebookové stránky. My máme teď vlastně přes 1600 jako lidí tam a s tím, že jsme začali, rozjeli jsme i Instagram, takže vlastně je to taková možnost rychlé informovanosti jako jak žáků, tak rodičů. Já vás ještě poprosím o ty vaše webové stránky, kdyby někdo z posluchačů... Je to www.dobskopl.cz. Dobskopl. A nebo www.spsdplzeň.cz. A moje poslední otázka je, vím, že úspěšných absolventů určitě z vaší školy odešlo mraky, ale kdybyste si měla vzpomenout na toho, který třeba pro vás, nechci říct, je nejvýznamnější, ale který z vašeho pohledu je nejúspěšnější? Takhle, je jich opravdu strašně moc, jako na různých pozicích a i vlastně v osobním podnikání. A z různých vlastně odvětví. Takže jako já bych třeba vyjmenovala tady Jan Šmucler, zakladatel a majitel firmy Autocentrum Jan Šmucler, nebo Ing. Vladimír Myslík, což je manažer ve firmě Volvo, nebo tady máme inženýr Michal Tolár, což je manažer Kia Motors Czech, jezdí po celém světě školit ohledně elektromobility. Bakalář Tomáš Kunc, spolumajitel firmy Autokunc. Nebo máme Jiří a Jaroslav Nedvědové, spolumajitelé firmy Autoservis Nedvěd, Miroslav Trdlička, jo, ten taky vlastně má Auto Elektro, Ing. Bohumil Červenka, Auto CB. Potom úplně z jiného soudku třeba tady máme Richard Marek, majitel mnoha známých plzeňských restaurací. A nebo já jsem konkrétně učila Honzu Leciakse, který vlastně kope za Viktorku. A teď je na Kypru, je to vlastně obránce, bývalý obránce vlastně Viktorky. Je to taky taková další, ještě další bonus našich žáků, že vlastně my umožňujeme vzrůstat nebo podporujeme nadané žáky. Paní ředitelka, já vám moc děkuju za rozhovor. Přeju vám mnoho dalších šikovných žáků, úspěšných. Hlavně, ať se nám všem teďko daří, ať se ten koronavir brzy sklidní a zase se vám všichni můžou vrátit do školy. A vám děkuju za pozornost a budu se těšit u dalšího dílu. Naschledanou. Naschledanou.